Dobrý den. Dnes vám ukážu, že Vojta je borec. První důkaz. Jméno Vojta má 5 písmen. Slovo borec má taky 5 písmen, to není náhoda. Druhý důkaz. Vojta nosí brýle. Slovo brýle má 5 písmen, jako slovo borec, to není náhoda. Třetí důkaz. Vojta má rád dveře, slovo dveře má 5 písmen, jako slovo borec, to opět není náhoda. Vojta je zaručeně borec, potvrzeno.